Čau. Tady je další vstup. Tentokrát se nacházíme v západním Vancouveru u mostu, který se jmenuje Lions Bridge, Lions Gate Bridge. Tady za mnou jsme na pobřeží, kde se nachází tenhle krásný totem od Squamish. A taky je tady pláž, na které se podle cedulí nesmí koupat. To nevadí. Je to tady moc pěkný, jsou tady plachytnice a je tam nějaký sailing club, kde se dá tak jako plachtit. No, každopádně, já jsem se tenka dostal teďka ze severního Vancouveru autobusem, je to asi půl tři čtvrtě hodinky, víceméně to leží hnedka vedle. No, jaký jsou moje další plány? Tak já mám ještě dneska jednu noc v severním Vancouveru a další dvě noci mám objednané v Maple Ridge, což je na východ od Vancouveru. Je to vlastně u Golden Ears Parku, kam jsem se chtěl původně podívat. Zjistil jsem, že to asi nebude úplně tak jednoduché se tam dostat do toho parku, protože tam přijest autem, které stále nemám. Každopádně v tuhle chvíli se mně nejeví žádná jiná možnost, než tam jet. Je to trošku nevýhodný v tom, že je to asi 40 km z tohoto místa, což jsem si tak jako uvědomil pořádně až včera. Dá se tam dojet veřejnou dopravu, jenom to bude trvat asi 3 hodiny a potom zpátky na letiště budu muset jet tu stejnou trasu zpátky. Ale let mám naštěstí až na večer, takže by to nemělo být problém. Počasí je moc pěkný. Obecně se mě tady velmi líbí. A s tím to završím. Tak ahoj zase příště.